dělala? Kde pak? Já jsem divizna. Diviznu v přírodě určitě nepřehlédneme. Její majestátná lodyha s ochlupenými listy a hroznovitě uspořádanými žlutými květy často dorůstá do výšky přibližně 2 metrů. To vysvětluje i její lidový název – královská svíce. Bylinu najdeme jak volně v přírodě, tak i v zahradách, kde se již od dávných dob záměrně pěstuje. Dříve se totiž věřilo, že dokáže ochránit před negativní energií. V antických dobách se používala v kosmetice, kdy se listím potíraly tváře, aby se vytvořil ruměnec. Římanky si zase žlutou barvou květu barvily vlasy. Divizna se též používala v potravinářském odvětví k aromatizaci některých nápojů a při výrobě barviv. Velký význam má dodnes i v oblasti zdraví, kde se především užívá její květ. Pro své účinky se cenila již od starověku. Velmi si ji vážil například Hippokrates. Rostlina obsahuje řadu významných látek. Saponiny, slis, ale i třísloviny, flavonoidy a další. Ty se společně podílejí na jejich významných účincích, kvůli kterým nejspíše vznikl i český název. Divizna totiž v organismu dělá doslova divy. Podporuje vykašlávání, tlumí křeče dýchacích cest, takže se s úspěchem využívá především při bronchiálním astmatu. Doporučuje se i při nemocech plic. Pomáhá při chrapotu, nachlazení a zánětu horních cest dýchacích. V těchto případech je vhodný nejen čaj, ale i syrup či tinktura. Během rýmy se doporučuje prášek z květů. Bylinka pozitivně ovlivňuje činnost sleziny, brzlíků, jater. Podporuje zdraví trávicí soustavy. Působí močopudně. Používá se při chronických zánětech močových cest. Kašovité obklady z květů se aplikují na rány a bercové vředy. Zemně se divizna dále používá na otoky, vředy, křečové žíly, revmatické potíže. Doporučuje se i na lupénku, vitiligo a další kožní problémy. Vtírání čerstvé šťávy pomáhá při bradavicích. Jak diviznu nejlépe užívat? Již zmíněný čaj podáváme 2 až 3x denně. Lžičku sušených květů jednoduše přelijeme 250 ml horké vody a necháme několik minut louhovat. Poté pečlivě scedíme, abychom odstranili drobné pichlové chloupky, které by mohly nepříjemně dráždit sliznici dýchacích cest. Často se doporučuje místo hustého sítka použít textil či papírový filtr. Čaj lze sladit medem. Kromě nálevu lze z divizny připravit i účinnou tinkturu, syrup či olej. Divizna se nedoporučuje užívat během těhotenství a kojení. Semena se obecně považují za jedovatá a neměly by se vůbec využívat. Příroda nám nadělila již vše, co potřebujeme pro zdravý život. Stačí toho jenom využít. Přejeme vám hodně zdraví a příjemný den.